dveře se zavírají. Příští stanice Podělnická. Thank you.
ukončete prosím výstup a nástup. Vezměte za výlet. Příští stanice Vyšehrad. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice IP Pavlova. Продолжение следует...
naším náletem ležete zavírat. A prosím vás, stanice, hlavní nádraž, přesun na linii S a další vlakové spoje. Hlavní nádraží. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Stanice Florenc, přestup na linku B. Vltavská, přestup na linky S a další vlakové spoje. Yeah.
nádraží Holešovice, přestup na linky S a další vlakové spoje. Stanice Lávník.